číslo říkal. Ne, už nic neříkal, protože jak to už nemá šanci. Totální výprodej, sleva na všechno. Tam otáči. Já se jde, tady to. Ne, já jsem tě viděl, že... Ne, pozor ne, na krádeže! Co? Možná víc na krádeže. Než to máme víc. A než se stav. Ale takhle vokný. Prostě si různě stavíme a děláme nějaké věci, že jo? A čtu takový příběh indiánský na pokračování. Co se ještě určitě nevím, jaký zboží je? No, tady budeme u těch svojů, tady budeme kvůli dvě. Nechrátej konadej, za vodu je všechno! Vykupte obchodák!